To jsme my, poníči přátelští. To jsme my, přátelé kopítek. To je ale krásné ráno. Dobré ráno, ty jsi jako první vzhůru. Tak. Ham, ham. Ahoj, Cadence. Ahoj, Celestie. Spíš není první zbužena, protože já jsem první zbužena. Byla jsem zbužena celé ráno. Aha, aha, ty jsi byla zbužena. Promiň, já jsem myslela, že Flerinka možná tě trošku zbudila, ne? Ne, než budila. Aha, tak to jsme rádi, že tě nevyrušilo naše miminečko. Kdo je ještě z hůru? No, náš palác skoro je z hůru. Ještě možná Rainbow Dash? Dobré ráno, přátelé. Je, a i Rainbow Dash přišla. Je, no to je krása, nás tady je. Sestřičko, sestřičko Applejack, pojď k nám. Pojď za náma, my už jsme všichni vzhůru. Možná bychom si holky, co by na to mohli dát nějakou Jo, počkat. No počkat, ano, počkat. Kdo nám chybí? Juniper. Pojď k nám. Juniper, kde je? Juniper, pojď k nám, prosím. Co bych dneska udělala? No, co kdybych, no, zase k mi nikdo nic neřekl. Ale co kdybych mohla jim něco udělat? Ida, už to z mě všechno. Juniper! Pro Applejack. Děkuji. Lelinka. Pro Rainbow. Děkuji. Tady pro Celestiu. Tady pro Celestiu. Další. Děkujeme. Tětujeme. Iný, proč? To je skvělá hostina, Já se podívám, jestli nemám něco ve skladu. To nám asi stačí. Já taky mám, to je báječné. No, já dneska vůbec netuším, co bychom mohli dělat. Juniper nebo Rainbow, máte nějaký nápad? Tak krásný den, že je krásný den, děti? Má někdo nějaký nápad? Já vím. Večer mi byla blížta říkala, že je našla superštrat a vím, kde je. Že našla super půdu? Jo. Aha, super půdu. A k čemu by nám byla půda? Juniper, pojď k nám na poradu, prosím tě. Já mám tě. Skvělý nápad. No, ráda bych chtěla zasadit nějaké dobré sady a to, ale... Jej, sad jablečný? Ale potom mě napadá ještě něco. Mm-hmm. Mohli bychom zasadit zahradu a pár rohů by nám i pomohlo a vypěstovali semínko by, které by uzdravilo každou nemoc. To je skvělý nápad. Takže zasadíme květinovou louku. Tak už zase já se jdu oblíct. Ano, jdeme se připravit. Jupi.